Skončil Mozartův život. Díky bohu, že umřel mladý. Nestihla bych uvařit oběd. Mami, to zní dost podobně jako film Amadeus, ale ten byl historicky nepřesný. Mozart na své hudbě tvrdě pracoval a Salieri byl uznávaný skladatel. Já zazvím, že ten chlápek, co hrál Mozarta, hrál taky ve Zvěřinci. To byl film, kde byla pořádná muzika. Zvěřinec, nec, nec. Všichni kouřili za školou a Saturn tam ukázal holou. Zvěřinec, nec, nec, zvěřinec, nec, nec. A skončilo to jako správný díladlo. Dozvěděli jste se, jak to s každým dopadlo.